Ahoj holky, tady Berry, sedím tady u čaje s Topinkou. Ahoj holky. A společně vás vítáme u dalšího dílu podcastu Poznat trojlístek. Topi, jak jsi vůbec dostala ke skautu? Ke skautu jsem se dostala přes moji mámku, která chodila taky do skautu. A my tu máme vlastně úplně podobné ty příběhy, takže to bude takový ještě legrační, to potom řeknu všechny ty spojitosti. Každopádně si prostě pamatuju takový záblesk vzpomínek, že jsme byli na autobusovém nádraží u toho podchodu a tam bylo hrozně moc lidí, celý středisko a byla to zahajovací výprava. To byl úplně začátek všeho a pak se to rozjelo. A proč jdu na skaut? To já nevím, prostě mamka řekla, budeš chodit do skautu a tak to bylo. No a proč jsi vůbec ve skautu zůstala? Určitě byly nějaký momenty, kdy jsi třeba přemýšlela, že odejdeš, nebo kdy to nebylo všechno úplně růžový? No, kolem 12-13 bylo takový krizový období, kdy jsem si říkala, že už to asi utnu. Mm-hmm. Protože byla taková skupinka v mém věku, že do které jsem nezapadala, takže to bylo takový pro mě černobílý a říkala jsem si, že prostě když nezapadám do jedné skupinky, tak to nemá smysl. Mm-hmm. Ale potom přišel zlom a rozdělil se nám oddíl vlastně na dvě části, tak jsem v tom viděla takový znamení a nový začátek, takže se to pak rozjelo a už to bylo v pohodě, tak jsem si říkala, dobrý, tak třeba ještě chvilku to vydržím a potom, ale nakonec to bylo všechno super a jsem tady a teď. A to jsme moc rádi. To jak tak slyším, tak asi fakt všechno je k něčemu dobrý, no. No, takže jsi teďka v trojlístku. A co se ti na oddíle líbí? Líbí se mi, jak jsme všichni taková jedna parta, že táhneme za jeden provaz a jsme takový všichni v pohodě, na jedné vlně, máme takový vtípky. Je to super oddychnout si od úplně jiného prostředí, které je zase ve škole. Tak ve skautu je to takový, že nasadíme tepláky a jdeme běhat do lesa. Takže to je fajn. Takže ta parta ti teď tak vyhovuje. Jo, to mi přijde důležitý, no. Mít dobrou partu. A naopak určitě není všechno jenom úplně fajn, tak se podíváme ještě trošku pod pokličku. Změnila bys něco v oddíle nebo chybí ti něco? No, můj takový sen je zbalit si batoh prostě pár věcí, pár triček a vydat se přes hory. Ale nevím, jestli úplně je to uskutečnitelný v takovém oddíle, ale přijde mi to jako super myšlenka. Takový už reverský program, tak jo, jo. Uvidíme, třeba to bude podnět. A co ti skaut přináší? Přináší mi asi takový reálný pohledy na čas. Dává mi to dobrý odhad, když se jede třeba vlakem, tak kolik to trvá času, nebo jak moc trvá těm dětem oblíct se a připravit se a vůbec je někde schromáždit, aby jsme mohli něco zahrát. A jak dlouho mi trvá vymáčknout se s pravidlama a tak. Napadá ti nějaká konkrétní situace, kdy ti třeba skaut pomohl, nebo jaký má vůbec vliv na tvůj život? Asi úplně konkrétní situaci nemám, ale mám takovou jednu kamarádku, která se ve skautu na chvilku objevila, ale potom zase zmizela. A jsem s ní v kontaktu doteď. A je zajímavý pozorovat, jak ten skaut má vliv na toho člověka. Člověk, který je normálně ve městě a vyvíjí se podle toho, co se děje v tom městě, ale zároveň na druhé straně je člověk, který hodně chodí do přírody, hodně se stýká s tou skupinou skautskou a jsou to úplně jiný vlastně pravidla a podněty. Mm-hmm. Takže je zajímavý to pozorovat, jak se vyvíjí dva různí lidi. Tak to jsme měli takový skautský bloček otázek, ale mám tady otázky od holek, který se skautu netýkají. Chtěla bych se tě zeptat, co děláš, když nejsi ve skautu? Dělám lukostřelbu a s tou jsem zase začala přes mamku,
která mi dala na Vánoce takovou poukázku, díky které jsme mohli chodit na volné hodiny pro veřejnost, kde se střílelo, a teď trenérka, která nás tam měla na starost, tak říkala, že mám, jako mamce říkala tak potichu, když já jsem si šla vytahovat čípy, že jsem šikovna a že by mě chtěla klidně ve svém kroužku. Tak já jsem potom jela na tábor, který mi sice přišel takovej trochu bezvýznamný a moc se mi tam nechtělo a myslela jsem, že tam budou sami divní lidi, protože když se řekne lukostřelba, tak si představím já třeba takového zarostlého divného týpka, který prostě střílí z luku. Já si představím rebelku. Jo, no. Tak já si právě představím toho jejího tátu třeba. Tak jsem jela na ten tábor a potom prostě jsem se tam do toho zamilovala a taky jsem začala číst Hrančařova učně, což je série 11 knížek, kdybyste někdo měli zájem. Takže pak jsem s tím začala a teďka už celý školní rok střílím. Ty, k tomu mě napadají dvě věci. Zmínila jsi knížky, takže čteš, nebo co čteš? Jo, čtu hodně. A mám to takový spíš fantasy a takový hrdinové, tam většinou jsou takový ty klasiky americký, ale zase ne až tak moc předvídatelný, že si řekneš, jo, jo, tak teďka odběhne k tomu autu a ta ženská fakt odběhne k tomu autu. Mm-hmm. Tak to mě úplně nebaví, ale trošku vyšší level tady těchhle románů a takových zapeklitejch příběhů. Dobrá, dobrá. No a teď otázka trošku na tělo. Ty jsi totiž zmínila, že jsi zamilovala a já už jsem myslela, že mi ukradneš spousty další otázku. Ale nedostala ses k tomu, co byl původní záměr. Takže Topinko, máš kluka. Takže milí pokladači otázek, odpověď je ne. Takže tady to máme černé na bílém a posouváme si k další otázce. Myslím, že tahle ta otázka si nevyhne žádnému skautu. Jak jsi dostala ke své přezdívce? S mojí přezdívkou to bylo takový vtipný. Já jsem si ji vlastně vynutila, protože když prostě seš člen ve skautu, tak jediný, co chceš, je prostě přezdívka, protože to je takový pouto. Zvlášť, když jsi světluška. Jo. A teď vidíš ty vedoucí a říkáš si, ježiš, já bych taky chtěla mít přezdívku. Mm-hmm. A tak jsem to měla teda stejně i já. Říkala jsem si, tyjo, co bych tak mohla mít za přezdívku a vzpomněla jsem si na výpravu, na které jsem dělala takovej trik, že se dá dlaň na dlaň a potom jsem na ty zmrzlé ruce, které ty lidi dali k sobě, pleskla a tím se udělala topinka, takže potom se to tak nějak spojilo a já jsem to tak navrhla a prošlo to, takže... Prošlo to, vyšlo to a tak tady máme topinku. A dostáváme se k další otázce. To je záludná. Jaká je tvoje nejoblíbenější přírodní věda? No, tak to je hodně záludná. Já jsem spíš asi na ty humanitní věci, a nebo třeba na jazyky, takže tohle úplně není asi otázka na mě. Dobře. Je nějaké místo, které je teďka tvoje oblíbené, kde máš pohodu? Jo, teďka jsem si oblíbila jedno takové místo, začala jsem běhat. A je to takové místo, vyběhnu takový malý kopeček a potom tam je taková dlouhá cesta, jenom po rovince a tam jsou nádherný západy slunce a vždycky se tam zastavím a říkám si, jak něco takového přírodního může být tak nádherný. To je pěkný. No a nakonec tři takové bleskovky. Tvarohovec nebo makovec? Tvarohovec, protože mak mezi zubama není příjemný. Ostnovci nebo sedmička? Ostnovci. Facebook nebo Instač? Asi Facebook. Díky, že jsi nám dneska odpověděla na otázky a holky, díky, že jste poslouchali a zatím ahoj, mějte se hezky. Ahoj, mějte se. Trum, tadadá. Já jsem musela.